10prstá technika, nebo chcete-li Rakovo tremolo, mu zajistila světový věhlas. Štěpán Rak, kytarový virtuóz a profesor pražské AMU, je současně i předsedou poroty mezinárodní kytarové soutěže, kterou město Kutná Hora pořádalo už po 22. A také letos zasedli v porotě umělci zvučných jmen z celého světa, kteří měli za úkol ve 2 kategoriích vybrat ty nejlepší z nejlepších, což nebylo vůbec snadné. Svůj talent tady v 5 dnech předvedlo 67 kytaristů ze 24 zemí. Cílem tohoto hudebního projektu, který mimochodem patří k nejvýznamnějším svého druhu ve střední Evropě, je hlavně podpora mladé generace nadějných kytaristů, protože právě účast této prestižní soutěží může usnadnit vstup na koncertní pódia. The other fanfares. The first prize, první místo, Mihalescu Bogdan. I really feel great. Jsem moc šťastný, protože jsem se poslední dobou soutěží moc neúčastnil. Jel jsem sem s tím, že vlastně nevím, co mohu očekávat, takže když se tohle povedlo, udělalo mi to skutečně radost. Je to velmi krásné město, všechny ty uličky, které jsem viděl, jsou úžasné. Měl jsem možnost se podívat i do jednoho z těch krásných domů. Všechny ty výhledy, restaurace, kostely i koncertní hala byla hezčí, než jsem čekal. Překonalo to moje očekávání. Teďka jsem překvapený, plný radosti. Moc jsem si užil tenhle týden v Kutné Hoře. Já jsem tady podruhé, před 2 rokama jsem se účastnil taky a je to tady pokaždý úplně skvělý, úžasná atmosféra. Kutná Hora je samozřejmě krásné město, takže je radost chodit nejenom na prostě prvotřídní kytarové koncerty od světových umělců, ale také v centru takového krásného města. Bienále, jak ho zhodnotit? Bezprostředně vlastně krátce po té, co skončilo, tak je to určitě pocit euforie a radosti z toho, že se to povedlo, že odezva vlastně od účinkujících, soutěžících i veškerých hostů byla taková, jaká byla. A to je pro nás vždycky ta nejlepší odměna po těch opravdu dlouhých měsících příprav, takže není nic, co bychom co si přát víc. Očekávání splněna, nad limit. Já jsem u pořadatelství kytarového bienále poprvé, přestože už se letos konal 22. ročník. Nevěděla jsem, co od té akce očekávat a jsem velmi příjemně překvapena tím, jakým způsobem probíhala, kolik jsem přijelo hostů. A protože mám na starosti kulturu i cestovní ruch v rámci Kutné Hory, považuji tuhle akci za velmi přínosnou už jenom proto, že sem přijelo spousta lidí z celého světa.